Posloucháte podcast webu Euraktiv.cz Evropa zblízka, tentokrát o právním státě. Neziskové organizace vyzvaly v srpnu otevřeným dopisem premiéra Petra Fialu, aby vláda nebrala právní stát jako samozřejmost. Principy vlády práva mezi tím čelí v Evropě narůstajícím útokům ze strany politiků. Příkladem dlouhodobého neutěšeného stavu právního státu je Maďarsko, problémy se aktuálně zhoršují na Slovensku. Přehled o tom, jak jsou na tom evropské země v dodržování demokratických zásad, přináší každoročně Evropská komise ve své zprávě. Jak je na tom aktuálně Evropa? Proč se podkopávání vlády práva v Evropské unii nedaří dlouhodobě řešit? A jak je na tom konkrétně Česko? Mé jméno je Kateřina Zichová, jsem redaktorkou Euraktivu a téma proberu s Lukášem Krauzem, vedoucím analytického týmu rekonstrukce státu, jedné z organizací, která za otevřeným dopisem premiérovi stojí. Dobrý den, pane Krauzi. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já bych začala s dovolením hned tím dopisem. Co vás vlastně vedlo k tomu adresovat premiérovi otevřený dopis týkající se právního státu? Tak my jsme cítili za občanské organizace nebo za nevládní organizace, které se dlouhodobě zabývají tématy, jako je právní stát, posilování odolnosti, bojem s korupcí. Tak jsme usilovali o to, otevřít tu diskuzi nad právě tou aktuální zprávou o právním státu. Ona je takovou tradicí, vždycky, když, když, se, když, vyjde nová zpráva o právním státě Evropské komise, tak se o tom napíše několik článků, ale možná i díky tomu, že, že se zveřejňuje během léta letních prázdnin, tak to trošku jako vyšumí a ty reakce politické reprezentace jsou téměř nulové. A my jsme chtěli, i vzhledem k tomu, že ten náš středoevropský či východoevropský region je z hlediska demokracie a právního státu tak zranitelný, o něco více tentokrát akcentovat potřebu té diskuze nad těmi závěry, které v té zprávě jsou a aby prostě ta zpráva nevyšuměla a aby se vedla diskuze nad tím, co ta zpráva říká, jak můžeme tedy se z ní poučit, jak se posunout v oblasti posilování právního státu u nás. Co tedy konkrétně po vládě požadujete? Tak je to vlastně otevření určité diskuze a reflexe toho, jakým způsobem vlastně vláda se postaví k té zprávě o právním státu. A zároveň ten ten dopis, který jsme dali dohromady se sítí k ochraně demokracie a s, s glopolisem, tak e, má určité konkrétní aspekty, roviny, kdy my oceňujeme, co se podařilo v dané oblasti, ale zároveň apelujeme na dotažení dalších e, opatření, které jsou e, prostě klíčové pro tu danou e, oblast. Hmm. Pokud mám být konkrétní, můžeme se o tom pobavit. Hmm. Uh, Navažme tedy na to, jaký je tedy stav právního státu v Česku? Hovořil jste na závěr své odpovědi o dotažení klíčových opatření, která jsou potřeba, tak jaký je stav právního státu v Česku dnes. Já osobně nejvíce sleduji samozřejmě tu oblast uh, protikorupční legislativy, která je velkou částí uh, popsána uh, té, v té zprávě. Já velmi oceňuji, že vlastně ta zpráva reflektuje řadu těch podnětů, které jsme za rekonstrukci státu uh, Evropské komisi zastali. Uh, reflektuje ostatně i řadu dalších podnětů od sítě k demokracie a dalších organizací, jako je Glopolis. To je určitě jakoby velký posun v tom reportingu. A co se týče té mé oblasti, nebo té oblasti, které se věnujeme, tak samozřejmě hodnotit tu, tu oblast lze částečně pozitivně. Nicméně je tam celá řada jako věcí, které by stálo za to dotáhnout, a my konkrétně třeba v té protikorupční oblasti nebo. Fungování efektivního státu, apelujeme právě na vládu, aby v tom svém posledním roce vládnutí dotáhla řadu těch, těch opatření. Pokud mám být konkrétní, tak třeba z té oblasti justice určitě lze ocenit, že vláda schválila konečně novelu zákona o státním zastupitelství, která posílila ty pojistky proti bezdůvodnému odvolání šéfa nejvyššího státního zastupitelství. Na druhé straně považujeme za důležité, aby se pokračovalo v další digitalizaci justice, zejména dotažení e-spisů. Je tam také novela, která by měla v rámci trestního zákonníku řešit přeplněnost věznic a alternativními tresty u bagatelných trestných činů. Takže to, to určitě je také pozitivní a bylo by třeba ji dotáhnout bez toho, aniž by se ale dávaly úlevy takzvaným bílým límečkům. Nebo bych zmínil potřebu taky dostatečného odměňování osob pracujících v justici. To je jako velký, velký, velký problém, který je potřeba řešit, protože bez účinného výkonu spravedlnosti, efektivního výkonu spravedlnosti, bez těch lidí, kteří se na tom podílejí, tak, tak Prostě to bude mít velký dopad na řadu obyčejných lidí, kteří pak budou mít pocit, že že ta justice se vleče, ne, není schopná mu pomoci a tak dále. Tak to je za oblast justice. Pokud mám uh, s, říct nějaké, nějaké body za ten boj proti korupci, Určitě vítám reformu Úřadu pro dohled nad hospodařením politických stran a politických hnutí a novelizaci zákona o střetu zájmu, která vlastně posílila nebo zpřesnila zákaz členů vlády přijímat veřejné peníze a vlastně zpřísnila taky vlastnictví médií, politiky. na druhou stranu je tady několik restů, které si myslím, že by bylo dobré, aby vláda dotáhla. Zkusím být stručný, ale určitě bych zmínil pravidla transparentního lobbingu, kde prostě ano, je, je zákon, ale hrozí samozřejmě řadu, řada výjimek, a která by mohla oslabit funkčnost toho zákona určitě bych rád zmínil reformu přeskumu veřejných zakázek ze strany ÚHOS. Ostatně zpráva o právním státu uvádí, že stále existuje velké riziko v té oblasti veřejného zadávání. Určitě by stálo za to vlastně se zaměřit i na ten neduch, kdy vláda Sice schvaluje protikorupční zákony, ale nedává, nevyčlenuje na to dostatečné finanční kapacity. Mm -hmm. To se objevuje opakovaně. U novely zákona o střetu zájmů úřad pro dohled nedostal požadované dva, dva lidi, které, které chtěli na výkon nových kompetencí. Ministerstvo spravedlnosti nedostalo dostatek lidí na uh, dohled nad uh, agendou ochrany oznamovatelů. U zákona o lobování teďka Ministerstvo financí nedalo dostatečné kapacity, takže hrozí, že to bude mít uh, negativní dopad na implementaci toho zákona. Nebudou lidi, kteří by vlastně dohlíželi na ten registr lobování. A to se opakuje u jiných oblastí, například bych mohl vztáhnout i na tu sankční agendu Ministerstvo zahraničních věcí má na starosti implementaci toho sankčního zákona, ale má na to v podstatě tři lidi. Takže to je to takový jakoby dlouhodobý narativ toho, že že vlastně vláda sice dejme tomu, zákony schvaluje protikorupční, ale nezajišťuje tu kvalitní implementaci. A to se nám může vymstít v dobách, kdy třeba nebude vláda, která bude příznivá vůči, vůči řešení právního státu, boje s korupcí atd. a tak dále. Myslím si, že je potřeba se po, posilovat ty pojistky právního státu a boje proti korupci. Rozumím. Já jsem právě měla nachystanou otázku na ta doporučení Česku, která se objevují v té zprávě o právním státu. Vy jste řadu z nich vyjmenoval. Já možná pro posluchače ještě doplním, že tam jsou i doporučení týkajících se například e, médií, jako zvýšit transparentnost vlastnictví médií nebo zavést pravidla pro financování veřejnoprávních médií a pak také lidskoprávní, jako zřídit národní lidskoprávní instituci. Já jsem se v té souvislosti chtěla Chtěla zeptat, na co by se vlastně ta vláda podle vás měla zaměřit prioritně, jestli je mezi těmi doporučeními něco, co hoří. Vy jste už na tu otázku v podstatě odpověděl, ale kdybyste měl vypíchnout jednu věc, kterou by ta vláda měla do konce mandátu stihnout, dotáhnout, jaká by to z toho vašeho pohledu byla? Uh, jestli můžu říct dvě věci? Určitě. Samozřejmě je to velmi složité, protože my, my řešíme celou řadu opatření zákonů, tak je to trošku pro mě náročné to zúžit, ale za nás, za rekonstrukci státu, reforma přeskumu veřejného zadávání ze strany ÚHOS, to je pro nás klíčová protikorupční legislativa, kterou je potřeba dotáhnout a ta přímo adresuje tu výhradu té zprávy o právním státu, která prostě upozorně, že nadále oblast veřejných zakázek je, je oblastí, která tenduje ke k, k, k korup, k korupčnímu jednání. No a ta druhá, to už jste vlastně zmínila, je potřeba zajistit systémové financování veřejnoprávních médií, takže Doufám, že bude do, do konce volebního období schválena novela zákona o České televizi a Českém rozhlasu, která právě má zajistit udržitelné financování veřejnoprávních médií, které potřebujeme právě jako hlídače demokracie. Mhm. Napsali jste tedy dopis premiérovi s řadou výzev a doporučení, na co se zaměřit. Jaká je tedy ta reakce premiéra? Tak my jsme dostali reakci, dopis od pana premiéra, který vlastně se vyjadřuje k tomu našemu apelu na diskuzi o právním státu. Určitě jsme potěšeni z toho, že premiér v dopisu vyjádřil to, že vláda nebere téma právního státu na lehkou váhu. Zmínil v dopise i některá plánovaná opatření, za nás určitě považujeme za, za podstatné, aby vláda využila ten poslední rok svého mandátu k dotažení těch důležitých legislativních či nelegislativních nástrojů. Pan premiér ve svém době se také zmiňuje, že ze strany vlády, z úřadu vlády došlo k určité osvětě té zprávy o právním státu prostřednictvím vládního webu a postů na sociálních sítích. Nicméně já se obávám, že o této osvětě má povědomí jen velmi omezené množství občanů. Mm -hmm. Já se přiznávám, že jsem nic z toho vlastně nezaregistroval a to se tomu tématu věnuji a ptal jsem se i kolegů a také vlastně o, o, o nic moc nezaznamenali. Proto si se domnívám, že ta osvěta problematiky právního státu musí zahrnovat širší využití komunikačních kanálů vlády. Například... Na, na, to se chci právě, pardon, na to chci právě zeptat, jak by tady podle vás ta osvěta měla vypadat tak, aby byl ten její efekt větší nebo dostačující? Ta tam musí zahrnout širší využití komunikačních kanálů vlády, včetně například využití odboru strategické komunikace. Mm -hmm. Ty kanály by měly zaručit, že se ty informace dostanou k co nejvíce občanům. Právní stát není hodnota, která vysí ve vzduchu prázdno a nelze o ní mluvit jenom v rámci nějaké teoretické diskuze. Dnes a denně se objevují nesčetné příležitosti, jak srozumitelně mluvit o ochraně ústavních práv občanů, o potřebě kultivovat státní instituce v souladu s dělbou moci nebo o významu občanské společnosti pro kvalitu demokracie. Cestou může být i připomínání těchto základních principů právního státu v rámci komunikace jednotlivých legislativních opatření vlády. Takže je určitě široká paleta nástrojů, jakým způsobem tento téma právního státu inkorporovat do každodenního běhu té vládní agendy. Vy jste zmiňoval, že jste rád tedy, že přišla ze strany premiéra ta reakce, že tam zmiňoval opatření, která vláda učinila a která třeba ještě plánuje. Na druhou stranu jste i vyjádřil teda kritiku směrem k té osvětě, že byla nedostačující. Tak když se zeptám na tu reakci, ta z vašeho pohledu dostačující byla, uspokojila, řekněme, ty výzvy, které jste v tom dopise adresovali? Tak já si myslím, že jsme si pod tím dialogem nebo diskuzí o zprávě o právním státu představovali mnohem víc, než že přijde dopis od pana premiéra. A pardon, příslip... Diskuze o právním státu, která je, řekněme, ten hlavní požadavek, který jste adresovali, tak ten v dopisu od premiéra je? To v tom dopise obsaženo není. Já a myslím, že i kolegové a kolegyně, kteří stojí za, za tím naším dopisem, tak si určitě představovali mnohem robustnější reakci, mechanismus, který, který zajistí, že relevantní aktéři budou moci diskutovat o závěrech o právním státu. Doufáme, že by mohla například proběhnout diskuze na parlamentní půdě se zástupci jak koaličních, tak opozičních stran, a která by mohla i se zapojením expertů na jednotlivé oblasti Posílit to vědomí důležitosti toho tématu a vlastně posílit i vědomí toho, že opravdu vláda to myslí s tímto tématem a s posilováním právního státu vážně. Necháte tedy, řekněme, teď ten míč nadále na straně vlády, nebo v tomto plánujete vy, jako ten neziskový nevládní sektor, třeba nějaké další kroky? My určitě uvažujeme o tom, že bychom uspořádali ve spolupráci s třeba dalšími organizacemi či institucemi nějakou debatu porad, nebo kulatý stůl, který by tématizoval právě zprávu o právním státu. Takže za nás určitě ty snahy tady budou a budeme rádi, pokud se do jakékoliv debaty nebo jiného formátu vládní ale i opoziční politici zapojí a plánujete i nějaké další kroky směrem k těm výzvám? Byl tady tady adresovaný otevřený dopis, reakce vám přišla. Z toho, co tady od vás zaznělo, tak nemám úplně pocit, že byla, řekněme, na 100% uspokojivá. Tak plánujete například pokračovat v těch výzvách, adresovat třeba je ještě jiným orgánům? My ještě plánujeme zřejmě jednu reakci na, na tu odpověď pana premiéra, ale zároveň nechceme nějakým způsobem tady si jenom dopisovat mm. s představiteli států. Určitě chceme spíš proaktivně teď naplánovat nějakou debatu, která by opravdu mohla za, za účasti právě představitelů státu, opozice, ale i těch relevantních institucí, které mají k problematice právního státu, co říct, tak uspořádat akci, pozvat je a debatovat o tom, jakým směrem náš stát v tomto tématu se nachází, jak by mohl směřovat, aby ta situace se spíše zlepšovala a nestagnovala. Pojďme se teď podívat ještě na tu e, zprávu, respektive na nějaký výhled do budoucna. E, zpráva o právním státu, ta aktuální, sledovala období e, roku 2023. Když se podíváte na to, co se odehrálo letos, na to, jaké zákony prošly nebo jsou v přípravě, které, tedy zákony, které souvisí s principy vlády práva, tak jaký výhled podle vás má Česko do budoucna? Můžeme očekávat, že se bude právní stát zemi zlepšovat nebo zhoršovat? To je dobrá otázka. Já bych si přál, aby se výhled zlepšoval. Řada věcí bude záviset také na tom, jakým způsobem se vláda poučila právě z té aktuální zprávy, z těch doporučení. Je tam mimo jiné i zmínka o, tom o potřebnosti určité jako rychlejší implementaci těch rozsudků Evropského soudu pro lidská práva, kde dlouhodobě v tom uh, trošku um, zanedbáváme ten, ten, apel na, na včasnou, včasnou uh, recepci těch, těch, těch uh, judikátů. Um, a samozřejmě bude záviset na tom, jak, jakým způsobem se pohne taky ta legislativa, kterou my sledujeme. A to znamená, teď v tom legislativním procesu je několik zákonů. Zákon o volebních kampaní, financování veřejnoprávních médií, reforma úhoz, transparentní lobbying. Je otázkou samozřejmě, jestli se tyhle ty návrhy stihnou do konce roku dotáhnout. Um, spíš si myslím, že řada z nich přijde na řadu až někdy na začátku příštího roku, takže je otázka, mm. do, jaké míry, do jaké míry bude ta, ta zpráva vypovídající příští rok. Nicméně v poslední době mám, se zdá, že i ty zprávy vlastně do určité míry reflektují ty události z posledních měsíců, Typicky i ta slovenská zpráva o právním státu z, uvádí nejenom události z roku 2023, ale i, i ten poslední vývoj. Takže já doufám, že ta zpráva o právním státu, která bude zvořejně na příští rok, bude optimističtější a bude reflektovat významné posuny v řadě těch zákonů, které my doporučujeme dotáhnout. Vy zmiňujete Slovensko. Slovensko je teď hojně skoňovanou zemí, pokud se bavíme o podkopávání principů právního státu, poté co tedy minulý rok převzala vedení země vláda Roberta Fica. Um, proto se v debatách současných objevují i otázky na to, a vy jste nicméně ten slovenský případ jako ostrašující případ použili i v tom otevřeném dopise premiérovi. Objevují se otázky na to, zda může Česku hrozit ta slovenská cesta. Tak co myslíte vy? Takhle. Já si myslím, že je vždycky dobré se připravovat na nejhorší a na radu slovenských kolegů že tohle je ten správný přístup, protože i oni si nemysleli, že jim, že na Slovensku to dopadne tak, jak to dopadlo. Mm -hmm. A nakonec řada z nich i, i divila, do jaké míry to nabralo tu intenzitu. Mm. Je Česko dnes připraveno na nejhorší? Já si myslím, že máme, dejme tomu, lepší strukturální předpoklady typu dvojkomorový parlament, kdy Senát může hrát významnou brzdu mm -hmm. zásadním ústavně právním změnám, či může blokovat některé klíčové zákony, kdy, kdy teda je potřeba souhlasu Senátu. Máme celkem eh, kvalitní eh, ústavní soud, který se hrává také důležitý, důležitou roli eh, ochrany ústavnosti. Na druhou stranu, pořád si myslím, že to by nás nemělo uklidňovat, a důležité je posilovat ty pojistky i co se týče legislativy, co se týče kapacit státu. Mluvil jsem tady o justici, která je podfinancovaná, mluvil jsem tady o pojistkách proti korupci, které jsou podfinancované. V celé řadě oblastí je potřeba ty zákony vylepšovat, sledovat tu implementaci a připravovat se na ty horší časy. Na druhou stranu vy zmiňujete to podfinancování. Je podle vás na stole. Momentálně řešit uh, toto podfinancování v situaci, kdy uh, je vláda v tíživé ekonomické uh, situaci a snaží se v podstatě škrtat, aby ukočírovala uh, státní dluh? Já se domnívám, že na právním státu nelze šetřit. Je potřeba uh, mít jasné priority, pokud nefungují ty základní pravidla hry, to znamená demokratický právní stát. Fungování základních institucí, tak prostě nebude fungovat ani to ostatní. Takže podle mě není, není přípustné říkat, že vlastně vláda šetří, vláda potřebuje řešit dluh a proto nebudeme, budeme zanedbávat demokratické pojistky, protikorupční pojistky a ty základní pojistky pro výkon spravedlnosti. Bavili jsme se o Slovensku, které je příkladem aktuálního zhoršování právního státu. Um, to podkopávání právního státu nicméně Evropská unie řeší léta s některými zeměmi, například s Maďarskem, kde se ta situace nedaří napravit. Proč je podle vás to řešení ze strany Evropské unie, jejíž státy se zavázaly k tomu, že principy demokracie a vlády práva budou ctít, tak proč je podle vás tak problematické, tu situaci, která není v některých případech ideální vyřešit. Je to samozřejmě velmi citlivá otázka. V Evropské unii máte 27 členských států, je v tom spoustu strategických úvah, kdy tedy určitý stát nějakým způsobem důrazně upozornit na to, že by měl řešit otázky právního státu. Já myslím, že na, na, na té platformě zprávy o právním státu může být postupně vybudován nějaký jako přesnější metodologicky přesnější mechanismus, který, který může i pomoci právě k tomu, že, že ty členské státy budou více reflektovat ta doporučení v oblasti právního státu. Je to určitě samozřejmě složitá věc a často jde o to nalézt tu rovnováhu mezi tím, správným řešením. Já bych teda navázela, vy jste zmiňoval nějaké možné metodologické úpravy v té zprávě, to je taková, řekněme, technikálie, ale když se podíváme na tu zprávu, tak to je spíše takový preventivní nástroj, který říká: Takto si stojí právní stát v Evropě, tak to v jednotlivých členských zemích. Ta Evropská unie pomocí tohoto nástroje nemá úplně páku na ty členské státy, aby ta doporučení následovala. Tak co s tím v tomto případě? Já bych tady odkázal vlastně i na dokument Batory Foundation, která s dalšími organizacemi doporučila vlastně vylepšit te, ten reporting o právním státu. Vlastně doporučuje pracovat s konkrétními akčními kroky a indikátory, které budou měřitelné, sledovatelné. Navrhuje také zapojit do toho mechanismu již existující agenturu Evropské unie pro základní práva, která může hrát určitou um, silnější koordinační úlohu a může být konzultována. Může být samozřejmě pracováno i na lepší komunikaci té zprávy. Já jsem už o tom mluvil. Bylo by vhodné, kdyby vždycky vydání té zprávy násled, bylo následováno tím, že, že budou uspořádány nějaké kulaté stoly například, které by daly dohromady ty relevantní aktéry a proběhla diskuze o tom, jakým způsobem se vypořádat s těmi doporučeními. Důležitá je také ta třetí kapitola, která vlastně v té stávající podobě trošku, jak bych to řekl, je to takový jako mix různých motivů, ale, ale měla by vlastně řešit reálně ty podmínky pro fungování občanské společnosti. A mohla by tato kapitola vlastně umožnit posouzení, co je pro zdraví té občanské společnosti ideální A jak nastavit vlastně nějaké parametry, které by tu občanskou společnost posílily? Protože se domnívám, že, že vlastně ta občanská společnost je ten pilíř, který vlastně nejvíce hlídá kvalitu právního státu. Jsou to ty organizace, nevládní organizace, občané, který, kteří jsou aktivní v dané oblasti. Rozumím. Takže i takové drobné změny v úpravě preventivního nástroje považujete, že by mohli přispět k řešení třeba situace v Maďarsku, kde už jsme za hranou nějaké prevence, řekněme? Určitě, určitě. A samozřejmě tlak na, na implementaci těch závěrů, těch doporučení. Pokud tady bude celospolečenský zájem na tom, aby, nebo tlak na to, aby, aby ta doporučení, aby, aby ty závěry té, té, té zprávy byly opravdu implementovány, pokud do toho budou vtaženi ti politici, ti aktéři, opozice, koalice, tak můžeme třeba docílit toho, že, že se posuneme v této oblasti. Uh -huh. uh, vy, uh, jako nezisková organizace Rekonstrukce státu, pokud se nepletu, tak do přípravy té zprávy o právním státu přispíváte. Uh, Evropská komise uh, s vámi určité věci konzultuje a stojí, slouží potom jako podklady pro sepsání té české kapitoly. Je to tak? Je to tak. My jsme jedna z organizací, která, která je vždy oslovená a my. Posíláme doporučení nebo naše podněty do těch jednotlivých kapitol a také probíhají určité rozhovory v rámci tohohle procesu. Ale nejsme určitě jako jediný jediným aktérem. A každopádně jsme moc rádi, že ty naše podněty jsou reflektovány a, a je z nich i citováno. Mm -hmm. Um, vy jste se už jo, dotkl jedné věci. Zmiňoval jste, že je důležité, aby Uh, legislativa, která cílí na zlepšení situace vlády práva neexistovala jen na papíře, ale byla také efektivně implementovaná. Uh, z kraje letošního roku se europoslanci zaměřili na právě tu každoroční zprávu o právním státu a oni se sice shodli na tom, že je to přínosný nástroj, ale mají k němu řadu výhrad, které by se daly zlepšit a Jedna výhrada je právě to, co jste zmiňoval, tedy to, aby Evropská komise nehodnotila ten stav právního státu v zemi jenom na základě toho, že nějaká legislativa existuje, ale zda je taky efektivně naplňována. A také navrhli, aby Evropská komise byla v tom hodnocení méně závislá na členských státech, pokud jde o ty informace, na jejich základě vlastně tu zprávu potom uh, tvoří. Tak uh, souhlasíte s tím, případně jaké výtky ke zprávě máte vy? Uh, určitě uh, je potřeba reflektovat to, že uh, pak i ty, i ty členské státy mají určitou možnost korigovat ten obsah v těch, těch zprávách. Na druhou stranu já si myslím, že postupně se to jako zlepšuje v tom ohledu, že ty zprávy se nebojí být kritičtější. Dávám to tedy do, do srovnání s těmi předchozími zprávami. Jinak za mě jsem už některá ta doporučení pro vylepšení té zprávy zmiňoval. Někdy mám pocit, že ten text obsahuje určité vlastně doporučení, které se ale třeba ne, ne, nepromítnou do toho sumáře těch, těch, těch úvodních doporučení. Že jakoby ten text něco naznačuje, ale, ale nepromítne se to do třeba těch hlavních doporučení na začátku té zprávy. Jinak um, určitě ty ty indikátory by prospěly, uh, tlak na vlastně to, aby, aby ta závaznost závěrů a doporučení byl, byl, byl silnější. Na druhou stranu vnímám spíš pozitivum v té určité jakoby, postupné evoluci tohohle nástroje a a který, který musí samozřejmě určitým způsobem respektovat tu, tu, tu národní suverenitu, tu politickou realitu. Zase, kdyby Evropská komise tlačila moc, tak by to mohly členské státy ignorovat a vlastně by ta diskuze třeba vůbec nemohla probíhat. Takže je to takový uh, takové přešlapování, je to samozřejmě citlivá oblast. Uh -huh. uh, další hodnocení toho, jak. Uh... Si stojí Evropa, co se týče dodržování demokratických principů a vlády. Práva budeme mít k dispozici příští rok, jak tady několikrát padlo, tak Evropská komise tu zprávu vydává každoročně. Ona prošla nějakou evolucí, to jste taky zmiňoval. E, začalo se s ní, tuším, v roce 2020. Od roku 2022 potom obsahuje ta doporučení členským státům a od té nové zprávy obsahuje i kapitoly kandidátských zemí do Evropské unie. Co tedy očekávat od té zprávy následující? Připomínám, že se změnila Evropská komise, takže u tu práci na té zprávě převezme potom v listopadu nebo v prosinci podle toho, kdy se noví komisaři ujmou svých funkcí, tak převezmou noví komisaři. Upřímně ne, ne, nelze úplně předvídat, co se změní. Já doufám, že i Nová Evropská komise bude reflektovat některá z těch doporučení, o kterých jsem zmiňoval. Možná bych tu otázku trošku přesměrovala a neptám se na to, co od ní očekávat, možná po nějaké technické stránce, ale když se podíváte na současný trend v Evropě, co se týče dodržování vývoje právního státu, tak co očekáváte od té další zprávy? Bude to, máte ten výhled pozitivní na celou tu Evropu nebo spíše negativní? No, Píš si myslím, že buď, to, buď ten, ta situace bude srovnatelná s tou předchozí zprávou, anebo možná bude i varující v některých otázkách u, u některých zemí. Pane Krausy, děkuji, že jste byl hostem Evropy zblízka. Děkuji za pozvání. Slyšeli jste epizodu podcastu Evropa zblízka. Z redakce se loučí Kateřina Zichová. Děkujeme, že nás posloucháte. Budeme rádi, když podcast ohodnotíte v aplikacích a dáte o něm vědět svým kolegům a známým. Naslyšenou za týden.